Majdár! Ty přišel na návštěvu, co? Pojď dál! Okej, nezluj se. Tebe zajímá, co tady máme, co? No, tak já tě teda tím barákem provedu, jestli chceš. Samozřejmě, že chceš. Takže teďka stojíš pochopitelně v předsíni. Máme tady bundy, máme tady boty. Šum na ty boty. Samozřejmě skříně. Jsou hodně prostorný, můžeme tam schovat úplně celý tělo klidně aj. A no, jdeme dál asi, no. Jo, tady ještě je zrcadlo, dívej. Vidíš to zrcadlo? Vidíš se tam? No, krása, krása, seš hnusný, já vím. Tak jo. Máš hlad nějaký? A jo. Jo, jo, tak proč ne? Tak jdem do kuchyně, já ti něco hodím. Tak, tady máme ledničku. Ta pěkná není, ale americká, nemůžu dělat let. Asi si dáš sůl, víš, co jiný. No, tak. Na brouku. Dík. Nemáš zač, brouku. Jste kurva buzny nebo co? Vole na traktore, hej, hup, šabada. Tak jak jinak, že jo? Samozřejmě jsme buzdy. Tak jo, ukážeme ti kuchyň teda. No, tak tady jsou skleničky. Tady jsou, no vodě asi nezajímá jednotlivý, co? Jak se tady takhle přeječ. Stejně tyhle věci používá doma tvoje máma, že jo? Nezajímavý, všecko. Jo, máme myčku zabudovanou. Pojď sem, hej, dívej. Myčka, jo, vypadá jak nábytek, ale je to myčka. Samozřejmě všechno nádobí vnitř je čistý. No, chceš vidět obývák? Já si myslím, že chceš vidět obývák, jdeme na to. Oh, aha, čau, Baxi. Počkej, hraju. Ty hraješ Temple Run? Takhle naplňuji svůj volný čas. Takhle se vypořádávám s neúspěchem v LoLku. Wow. Já jsem prohrál. Strašně typo. Ty nechápu, jak někdo může strávit všechen čas na telefonu. Ty jo, už mám 202 run, nice. Jo, počkej, hej, jak tu trochu respektuj soukromí, ne? Čum na ten obývák. Nečum na mě. Jo, tady máme Guitar Hero. Vedeš si to koupil za kolik? Za kolik si to koupil? Za 400. Za 400? Na každýho. A je nás tady 10. Ještě ten den, co objednal, tak proto šel až někam 2 hodiny a hrál to 2 dny. No. Nevím, kde se vzali tady tyhle pytle. Jsou tvoje. To jsou tvoje balls, jo. Vedryho pytle. Počkat, zahraj nám něco na kytaru. Kámo, že se nabíbrá. Tam slyším. Fakt já dobrý. Natáčej to, kurva. Čekuj telku, máme od mámy. Tu mi dala máma a dala i její kamarádka, protože na takovou telku bychom samozřejmě prachy neměli. Jsme strašně chudí. Pošlete donate. Všem sem. No, máme k tomu samozřejmě konzole, jak Xbox, ten je můj, PS4, ten je Baxův. Samozřejmě ho má někde schovaný, že? A já mám Xpad. A naše největší chromova tohle. Ta vrchní partie hlavně, samozřejmě. Jo, jo, to je. A to je náš krep. Plynový! Tohle stolu se nejlépe tráví snídaně. Vždycky tady máme připravený náš pokrm. Samozřejmě skvěle využité donaty. Nic, co nám pošlete, nepřijde na zmar. Všechno jde do soli. Přesně tak. Jo, no. Tak pojďte, já vám ukážu můj pokoj. Ty vole, jak se pokoj. Tady tenhle moment jsem se opravdu šetřil. Na tenhle hostur. Tak pojď, teď se podívat. A počkej, pozor, to stačí. Tady tohle už je soukromá oblast. Tak jo, díky moc, čus, čus. Jsi dělá prděl, ne? No tak když to vidíš pak v pokoji, tak asi už můžeš jít, co? To už tady tě nic nezajímá. Nebo jo? Tebe zajímá zbytek baráku, jo? Tak jo, tak fajn, tak jo, tady máme hajzel. Máme v baráku celkem 4 hajzly, normálně dívej, tenhle je takovej, jo, samozřejmě plynovej kotel,
Plynový. Můžu na záchod? Jo. No, už jsi ready? Tak pokračujem. Ukážeme ti pracovnu. To je bývalá Vedrýho. Tady bydlel předtím, než se odstěhoval, protože byl mezi dvěma řvoucíma živlama. To znamená Baxův pokoj a můj pokoj. Je z toho docela poznamenaný až doteď. A jo, teďka je to tak nějak prázdný. Jeden random tady teďka žije na chvíli, když je na návštěvě. OK. No, jsou tam skříně a tak, ale to tě asi nezajímá. No, teďka tady máme, a do prdele, ježišmarja. Ty krávo, tady je kontaminace. Nic tohle nikde neukazuj, rozumíš? Tohle by neodvysílání televize Nova. OK, radši pojď na balkon, rychle, to mám čerstvý vzduch. Ty, no, tak tohle je náš balkon. Tam mám věci z posilky, se mi sušej, abych je nemusel dát do pračky, hnedka bych je mohl použít znova. Dáme tam vždycky tím oknem, protože jsem lenošnej jít na balkon přes tady tuhle kontaminovanou zónu. No a dívej na ten krásný výhled. To je naše zahrada. Pěkný, že? Tam pořád ten stůl, který propálili ti mamrdi. A teď moment, na který si asi čekal co nejvíc, teda pokud nepočítám Baxu v pokoj. Tak to je naše koupelna. Tady máme zrcadlo, dívej se na to, jaký jsi hnusnej parchant, ještě jednou, krása. Máme tady holicí strojky nečekaně, máme tady mídla nečekaně, máme tady koule, tak, všechno si to prohlídní. Normální koupelna, streameři používají koupelnu a sprchový kout. Funkční sprchovej kout, teče voda. Výborně, že jo? No. A dokonce máme vanu. Nevím, kdo ji používá, ale docela mě sere, protože pokaždý, když já se jdu sprchovat, tak všechny ty mejdla, co jsem koupila, šampony najdu tam, takže musím mokrej vylejzat a dám si to zase tam a to mě sere. Jo, samozřejmě máme váhu. Nejpravdomluvnější váha, co jsem kdy věděl. Tak jo. No dobře, už vás nebudu napínat. Tady žije ten největší mamrt v České republice. Pořádně se rozhlédní. Ty vole, to jsou moje konverzace na Facebooku. Nekoukej se. Tak. Dobrý, ještě bych dostal ban na Twitchi znova. No, tady se koukni, tohle je můj nový malířský stojan za 3500, který používám na podržení tady tohle hajzla skládacího. Je to nejdůležitější komponenta streamu, protože žádný jiný streamer nebo málo streamerů jsou takový volové na to, aby si to na stream dávali, aby se s tím srali. Tohle je můj stůl z IKEA, můj kompl, všechno to krásně ladí do sebe, jsem strašně rád. Samozřejmě můj DX Racer, hashtag DX Racer is a very good. Good židle, jaja. No a tamhle mám Vedryho větrák. Svolitelnýma rychlostma. No tak jestli jsi už pokuchal větrákem, tak tohle je moje postel. Ta už tady byla původní. Chtěl jsem si koupit novou, ale jsem na to moc lanošnej. Je to skoro jak trampolína. A jak to tam kurva můžeš usnout? Skáču do kudělky. OK, ještě ti ukážeme půdu. Chceš se kouknout? Radši ne. Jenom běž. Bibi. Tak jo. A no, ještě jsme ti neukázali celý spodek, co? Tak zase jdem dolů, pojď. Běž. Slečny první. Nebuď tak sklíčenej, nečum furt do země. Ještě uvidíš Vedryho pokoj, že jo? Chceš vidět můj pokoj? Tak pojď za mnou. Dělej. A neflákej se, pojď. No, takže tady je můj záchod, ne pokoj. Tady mám
Svůj speciální záchod je vybavený od... prostě má prkínko, který si můžete o den dávat. Je z Polska. A teď už můžete vidět můj palác, který vidíte všude ve videích. Je to tady fakt útulný. A tady je obrovskou skříň, ve který je změť mých věcí a nemá žádný uspořádání. Tady mám svůj... Co je tohle? Tohle je můj body pillow. To je taková věc, to je velký plyšák prostě, jo. Občas musíte mít něco, co prostě vás v noci zahřeje, jo. Tohle je můj YouTube button, 100 tisícový. Pak se přesuneme na můj workspace. Tady mám svůj židli, která není DX Racer. A mám tady svoje tři monitory s roztomilým psem na tapetě. A svoje šuplíky. Mám tady spoustu zajímavých věcí, jako třeba zelenou Razer pásku. A tady je můj koš. Odpadkový! Takže tohle byl můj pokoj, ale je tady ještě jedno místo, které vám musím ukázat, protože v něm mám svůj káru. Benzínovou! Pojď se podívat do garáže. Já vím, že jste moje auto ještě nikdy neviděli, takže tohle bude poprvé, co vám svoje auto ukážu, doufám, se vám bude líbit. Kurva, kde moje auto? Mě někdo ukrát! No, tak asi tě provedu zahradou. Pojď. Tak, do zahrady se jde tudy. To je krásný závěsy, vidíš to? Tady máme náš druhý gauč. Nepálí tě prdel? Trochu. Trochu hodně. Tohle je celý naše. Můžeš tady klidně chodit v ponožkách, protože nemáme žádného posraného čokla, který by to tady minoval. To je celkem bonus. A tady jdeme k našemu grilu. Tohle je náš gril. Už ho vypálili zrovna. Jsem nevěděl, že vůbec něco takového je možný. No a tohle je náš sekundární gril. Pěknej, kamenej. Vždycky jsem měl problémy ho rozpálit a už jsem se to naučil. Člověk potřebuje hodně podpalovače, hodně benzínu, uhlíky a tunu dřeva. To je náš terciální grill, ten tolik nepoužíváme, to vypadá spíš jako krb. A tady máme posezeníčko, když něco žerem venku. Takže asi tak dvakrát do roka. OK. No a ukážu ti ještě tu budku tady tu. Necháme ji zamčenou, protože tam lezli děcka a poslouchali od tam tady Baxu stream, tak to chcem od nich tomu, můžeš se kouknout přes okno, je tam úplný tvrd. Ale kdyby jsi měl zájem, tak za aspoň 5000 měsíčně bychom tě tam nechali přespat, no. Ještě kdyby jsi tam posekal občas zahradu. No, tak to bude asi všechno nějak, no. Dáš si ještě něco k jídlu? Tak jo. No, tak jdem. Jak se ti líbil barák? Paráda. Jo? Bezva, hej. No, tak co si dáš? Asi zase sůl, ne? Hele, nějak si ju připrav, tady ju máš. A já si odskočím, jo? Jo. Kluce, kde jste všichni jste? Ha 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 ha!